Vítám vás u Age of Empires 2, jak je mým zvykem obvykle, asi už nebudu vložně říkat definitivní edice, teď. To by byla hodně velká změna, kdybych zapl HDčko, po případě úplně to starý, ale dost těch sradniček mých. Já, jakožto Dravian, musím si všimnout, už podle tady tabulky, že to zase 2 na 2 s Patragonem, že jak zmiňuji, já za Draviany, jakožto zelený hráč, Patragon jakožto modrý hráč za Vikingy, což myslím, že jako námořnicivka je super. Já ty Dravians jako zkouším, nemám je úplně moc ozkoušený, tak jsem si řekl, že by to mohl být dobrý nápad. Japonci jsou na moře docela vhodný, hlavně díky tomu rychlému, nebo prostě dobrým lodičkám na rybaření a takhle, plus ty bonusy. A jako poslední Green Team, červený hráč za Poláky, což jsem se docela divil. Mě by tak celkově napadá, že bychom se mohli podívat na polský Tech 3. Jestli mají vyloženě nějaký bonus, teda krom toho, samozřejmě, generuje jim to zlato, když těží kámen, chodit se to může. A veležeři se jim regenerujou, což je takový jako unikátní a nevím, nepřijde mi nic, co mají vyloženě na tu vodu. Jo, ani ti levní jako rytíři, nevím, možná je tak, že je to možná fakt jenom jeho oblíbená civilizace a prostě hradě za ní úplně všude. Je to možné. Ale nevím, no, jako nepřijde mi úplně nejvhodnější, kdežto ty moji Draviani mají v Imperiálu unikátní loď, což je taková de facto obří galeona, že jo, indická. Mám, už vám to tady ukážu, dostávám dřevo za postup do každé doby, což zrovna tady na ostrově, kde máte dřeva docela pomalu, je dobrá věc. Fishmeni a samozřejmě naše rybářské lodě dávají, nebo unesou víc. Mám levnější technologie v kasárnách, takže výborná ekonomika přes rybářské lodě, levnější vlastní kasárny, což je paráda, protože už z logiky věci já se budu asi pravděpodobně nucený vyloďovat na tom prostředním ostrově, abych se zabezpečil ty suroviny. Takže ano, ten boj tam bude postupný. Ono tam není ani moc kam utíkat, takže ta kavalérie, neříkám, že tu nejde použít, ten ostrov je veliký, takže tady s tím můžete jezdit, jak budete chtít, ale pěchota bude výhodnější. A jenom ještě tady, jo, Skirmishers a Alpha Archers Attack, což je dobrý tech, asi hlavně to tady na late game, ty sloní lučišníci úplně nevím. A hlavně, což nevím, jestli někdy upravěj, máme tady, že kavalérie, momentálně budu mluvit o tom, tady Wood Steel, jeho pěchota a jízda ignoruje armor. Což je teda hodně silná věc, fakt silná. Tak uvidíme, no, jak si teda já poradím s tímto národem, jako má vyloženě hodně dobrých, zajímavých bonusů. Čili osobně si myslím, že je to jedna z hodně dobrých frakcí, hodně dobrých národů. A ještě nás určitě bude překvapovat. Což, když se budeme trošku věnovat i mapě, tady ty ostrovy jsou takový jako docela zvláštní. Řekl bych, že pokud se vám nepodaří vybojovat nějak ten střed, nějak se tady rozumně zasídlit, tak je asi dobrá volba to tady přece jenom risknout. Je to hrozně na ránu, může vám tady lítat spousta lodí, ohnivky vám budou podpalovat villagery, protože potom si můžou. Můžete tu stavět, ale i tam můžou plout lodě. Takže to je velký nebezpečí. My se tady budeme trošku tomu věnovat. Patrgo má jeden přístav. Já taktéž jedu na jednom přístavu. Polák má taky přístav a Japonec jak by smet. Takže já to urychlím. Posledneme se nějakých doby, nebo
Ty bá, to je škoda, že to nejde. On se ho zabil, nebo? Co se stalo? No, jestli se ho zabil, tak to mohla docela. No, to byla taktika nějaká zvláštní. A já mimochodem už jdu na druhý přístav, kdybyste viděli. Říkám, že ostatní ještě ne. Nevím, jestli Patragon, jo, představuje další, což je paráda. Je dobrý ty přístavy udělat kolem toho vašeho ostrova. Nejen kvůli produkci lodí, ale zároveň ty rybářky nemusí tak daleko. Opět to zrychluje tu ekonomiku, což je pro vás vždycky ideální. Takže já to zase zrychlím. Asi se dočkáme snad brzy nějakého střetu. Já tou jinou rybářkou prozkoumávám. První je Japonec. V další době, říkám, že i jako vyloženě Japonec jako Japonec opravdu. Od miluje svůj národ. A tady už je opravdu přeprava, ale pěkný. Já jsem se myslím v té druhé době víc zaměřil, jo, taky mám už teda nějakou loď. Ale víc jsem se zaměřil na tu armáru. Já začnu ty lodě plvat trošku ve větším množství. A mě, jak mi to samozřejmě suroviny dovolí. Patragon už má taky nějaké pěkné námořnictvo. Objevuje ho ale japonský hráč. A tohle bude bohužel prohra pro něho. No, já myslím, že nejhorší to. Tady bych nechtěl kecat, ale vikingové nemají ohnivky, že jo. Já vím, že bych to měl znát, jo, ale už jsou taky roky, kdy jsem takovéhle věci hrál. nemají. To je právě to, oni mají vyvážený to, že nemají ohnivý lodě, ale mají ty lowbouty, že jo. Plus mají docela celkově ten námořní rastr docela plnej. Jo, tady už jsme se potkali. Já vždycky cílim na tu jednu loď, takže i tak vidíte, že žádný velký boj tu nebyl. Ani jeden z nás nemá ještě vylepšení na lodě, když proti těm ohnivým, nevím, jestli úplně ten armor jakoby platí, stejně vám to bude ubírat postupně. Já vyloďuju svého skauta, Japonec se už taky docela slušně kolonizuje vedlejší ostrov, než to Patragon takéž a červený hráč taky. No, chtělo by to teda, abych i já začal, co se s tím flákám, s tím kolonizováním. A tak zatím je co dělat. Námořnictvo mám vcelku silné, když koukám, že on má na mě teda přesilu jedné lodi, i když o tu ho rychle připravím, pokud se mi podaří, ano, rychle zničit ta jedna a brzy bych snad měl, jo, to vyhrát, uvidíme. Jo, cílím to stále na tu jednu loď. Říkám si, že zkusím to aspoň takhle vyhrát, tady si všímám, že tam má hrozně málo apeček, tu by mohl rychle ubít. Ale sami víte, že to prostě, ten počet jedné lodi tam stejně dokázal docela to změnit. Já se budu pokoušet tady chvilku utíkat, ale už se blíží další lodička, což je pro mě jenom dobře. A brzy by to mělo mi velmi se pomoci. Jinde se zatím žádná bitva neděje, už máme tři lodě a teď bychom to měli zvládnout, jo. Sami vidíte, že ty jeho lodičky nemají moc šance, on tu sem posílá po jednom, což je velká chyba. Takové boje prostě nemůžete vyhrát jen tak. A je tady velká moje špatná nepozornost, ale mám upgrade, mám mnohem lepší ohnivý lodi najednou než on a tohle už prostě musím zaručeně vyhrát. Upgrade teda na přepravu populace nemám, plus to předává i brnění pro ty lodě, ale zatím to není potřeba. No, koukám, že Patragon trošku přispěl na to námořnictvo, já bych měl postavit nějaký baráček, trochu to fláká. A taky začali nám lodě mixovat. Já myslím, že dobrý zmínit, ale koukám, že dělám jak špatně ty ten trade, ale nevadí. Já sleduju, jestli Patragon, jo, ten je jenom zahání a boje zatím hlavně u mě, kde vidíte, že ty galeje nemají úplně šanci z jeho strany. Když to já stále si půjdu ty válečné galeje, že jo, a
Do toho porážím mu nějaký ty rybářky, když se mi sypou do cesty. A jak sami vidíte, docela se to daří slušně. Nemáme šanci, jako já sice mám ztráty, ale jsem schopný to tak rychle doplňovat, že červený hráč a to není vůbec, vůbec dobře. Já, i on se tady koukám pěkně usidluje u Patragona s těma loděma. No když to Patragon pěkně umajkruje, jo, on se stahuje, to možná dělá ponec chybu, asi by to nevyhrál úplně, ale mohl by mu popít dost lodí, mezi tím tam u sebe na jich nadělat ještě víc. A tady se mi třeba víte, že on se jako fakt snaží prostě nechat si vzít vodu, je na ostrovech, ať jsou jakýkoliv, velice špatná věc. Hlavně protože on vás pak může kdykoliv člověk odstřelovat skrz, že jo, ty pobřeží a takhle. Hlavně já tu mám díky tomuhle volný prostranství a pole působnosti. A jo jo, tady jsem právě viděl, kde všude možně něco je. Hlavně, že on tady také pěkně sídlí. To mi dává ale jasnou jakoby takovou volbu nebo volbu. Mohlo by se říct, že mi to dává jasný záměr toho, že budu chtít určitě tady postavy hrát. Mám 1000 kamene, proč to nevyužít, plácám osem a on když se snaží, evidentně bych chtěl masovat ty scouty nebo dělat rytíře potom v Castle Age. Ne, nedáme mu šanci. Sice je má levnější, ale nemá stále hrát, ani se k tomu hradu snad i nedostane. Já ho tady budu mít mnohem dřív. Zároveň tady myslím, jo, mám to scouty dobře. Pokud sem půjde něco stavět, tak bychom o tom měli vědět. Patagon taktéž kolonizuje i tady ostrov u mě. A pokud se nemýlím, velice brzy narazí i na Japonce. Japonec se snaží pomáhat svému spojenci a tady já si hodně špatně všímám, že je tu dost nepřátelského námořnictva. Dost zase ztrácím. Tohle nesnáším, že oni se také, když kliknete hodně daleko, oni tam dělají takovou obrovskou žížalu. Ale bohužel, no, tak jsem se stáhl, už dělám víceméně jenom ty váleční galeje, ale to bohatě stačí na takové lodě. Mám ještě jednu ohnivku a nese do boje, ta to vlastně utankuje a zbytek lodí už se to o to nějak musí postarat. Že koukám celkově, že největší boj zatím jenom tady u mě. Já myslím, co nejdřív bych měl začít dělat ty Urumi Swordsmany. Patragon to tady má pěkně skolonizovaný. Zase tím, že jsem nechtělo sem, ale hádám, že bych chtěl pomoci. Což je určitě dobře. A už máme tady prvního berserkra. Já začínám pomaličku sypat ty svoje Urumi Swordsmany. Už je dobře, sami víte, že se vyrábí hrozně rychle. Nejsou zase tak drahý a mají právě tu schopnost toho charge ataku. Pěkně, Patragon, výborně. Ekonomika tady našeho Japonce bude za chvilku mimo. Chápu, že tady udělal ty rybářský pasti, no těch ryb tu zas tolik jako vyloženě nebylo. Já prozkoumávám, kde můžu, aby neměl že o tolik přístavů a hlavně, aby neměl šanci to produkovat. Tady to třeba víte, ten pod tím zeleným barem máte ten bílej a říkám, funguje to úplně stejně jako kustiéři za Burgundy. Akorát pak, když jim dáte ten upgrade, že ignorují ten armor, tak je to pak fakt síla. Tady jsi skritizoval to centrum, měl jsem to dát tady blíž k tomu zlatu. Vůbec se toho nebát. Ale tak stane se stane. Další dvoje stáje už jsou teda na světě u Poláka. Patagon stále ničí flotilu a blokuje přístavy tady japonského hráče, který je ale bohužel pro nás tady celkově přestěhován. Ale bodově dost vedeme. Bodově hodně vedeme a to myslím si, že za kůza vlastně způsobí velký problémy pro ně. Vidím tu ten hrad, ha? Ten scout tu stál na velmi dobrém místě, právě si toho radu všímám, ale bohužel, bohužel asi to jinak nezastavíme, co se dá nadělat. Mohli bychom se vlastně podívat, kdo má kolik villagerů.
Že Polák 35, to je dost špatný na ekonomiku. Dále tu máme teda mě, já mám teda 53, což taky asi nebude nic extra. Patragon 39 a tady náš... Aha, tak Patragon 39 má teda Japonec a Patragon tady má 41. Je pěkný, to je pěkný. Já se fakt musím orientovat vždycky podle tohohle, ne? Podle toho znaku. Stavím další hrad, Patragon staví hrad, takže ho tady takhle pěkně přehradíme. Což je zajímavě řečeno. A v tuto chvíli já myslím, že oni, pokud nemají vyloženě nějakou ultra taktiku, kterou by 100% vyhráli, nevěřím, že by to otočili už. Jo, jako máme docela dobrý pozice zabraný, moři vlastně vládneme, to si nedá říct jinak. A pokud já udělám ten Imperial, a já ho určitě budu mít v plánu udělat, tak myslím, že bude rozhodnuto. Tady ten ostrov je naprosto náš, zde nemají šance. Škoda jenom, že nevím, jestli o tom Patragon tady ví. Myslím, že Patragon byl takhle na mě. Ví o něm moc dobře, jasný, má tu ten hrad, což je dost nepříjemný. Takhle třeba to je vidět z Patragonového pohledu i z mýho, jakož máme už ty markety, tak vidíme, co ví kdo v našem týmu. No pěkně tady jezdí. Musí to bohužel volvapou, ten hrad je tu nepříjemně postavený. A já už to zase zpátky vrátím. Plácneme to sem a jedem. Ale mě zase je výhoda ta, že on, ten hrad je vlastně na obranu pozemní sil. No a v tuhle tu chvíli to vlastně balí Polák. A jak jste si všimli teď, zabalil to i Japonec. A jsme byli na ně moc rychlí, jako je pravda, že bez těch lodí, bez těch rybářek se to jídlo dělá fakt docela stěží. Toho místa tu není zase tolik, já těch farem tolik nemám, dřevo mi sice končí, ale většina mý dřevařský a vlastně dřevařský produkce je už na velkém ostrově, který ovládáme s Patragonem, zlatníci taky, to vlastně dalo by se říct úplně to tež u Patragona. Kolik pak tu máš? 19 berserků, no pěkný, stráží také pěkně relikvii, upgrade už nějaký máš, to je super. Abych se rád podíval na ty moje, ale budeme muset takhle. Mám teda jeden upgrade na střelbu. No těch upgrade, no na ty upgrade jsem ani nešák, koukám. No, co se rád dělat, ale nevadí. Snad se vám tahle bitva líbila, já myslím, že dát se jenom čas takhle nějakou vodní mapu není vůbec na škodu. Sami podle skóre můžete vidět, že jsme to tady s Patragonem pořádně rozjeli. Hlavně, když budete chtít, tahle ta bitva, hra, jak to chcete nazývat, tak je i u Patragona na streamu, takže navštivte určitě jeho Twitch, případně YouTube, jestli to tam bude dávat i on. Největší armádu měl tedy Patragon. Pak jsem byl já s těma pár svýma šermířima a pár loďkama. Jídlo teda jsem ovládl. Kámen a zlato, no tak. Když Polák, ten to měl hlavně i díky tomu bonusu na to těžení. Plus jsme profitovali, bo aspoň já jsem tam dělal, že ty obchodní loďky. Dále vidíme teda doby. Doby byly krušný, ale šlo vám to pěkně, jako ten castle se mi řekl poved. Jako nemám ve zvyku se chválit a myslím, že se fakt poved. Dva hrady oba, 81 hele villagerů, to je myslím, že je pěkný. To je pěkný. Tak, aby to šlo. Pro nadšence Jirafů, opět zde. A já se s vámi loučím, díky, že jste se dívali a na viděnou dalších videí, záznamů z her, či vašich. Záznamů.